zhodnocení Dakaru, prostě super top, já ještě pořád čekám na ty emoce, jsem v cíli, ale už se to jako drásá ven. Chci zavolat mámě, sejkře, tátu vidím v bivaku, takže prostě tímhle jsme to začali a myslím, že máme před sebou ještě hodně Dakaru. Poslední etapa je za náma a jeli jsme do ní s tím, že musíme porazit Jakuzu o 3 minuty. Podařilo se, byli jsme druhý. Bohužel posledních 50 km mě trošku zdržoval Mardějev tady v prachu v horách. Nemohl jsem ho předjet, tak mě docvaknul Fangen Uten, který mě porazil asi o 11 sekund. Ale to se nedá nic dělat. Chtěl jsem trošku etapový prvenství, co vám budu říkat, ale druhý místo taky bezvadný. Jelo se celý v horách, celý se to upalovalo, bylo to technický, bylo to úzký, bylo to o pneumatiky. To je to, co mě baví. Já jsem se opravdu hodně soustředil, dal jsem do toho veškeré moje umění a moji sílu a podařilo se. Porazili jsme ho, myslím, že o 18 minut, takže jsme celkově pátí a jsme v cíli Dakaru. Já jsem strašně rád, protože posledních pár dní mi sebralo strašně moc síly, strašně moc vůbec všeho, co jsme měli, jako posádka, jako tým, prostě všichni. A dotáhli jsme to a to je to nejdůležitější, takže maximálně můžu pogratulovat celému týmu, jak za sebe, tak zase za kohokoliv, protože pátý místo si myslím, že je nádherný. Za prvý reprezentant Českou republiku, jsme v top 5, posunuli jsme se zase o 5 míst dál a už jsem se konečně přiblížil tomu tátovi, tomu 4. místu.